už známe, my chceme vidět reakci paní, to je jasný, jako to dělám já. Takže bažinec, jo? Ztratil jsem se v bažinci, jo? Dobrý večer. Prosím vás, můžu? Jo. Prosím vás, já hledám bažinu. A Koho? bažinu, jestli tady je bažina. Leží jako, jestli tu leží nebo co? Jestli bažina, já jsem se ztratil z bažiny a hledám novou bažinu. A ne, perníček se mi zamotala a i oslíka hledám. Tak co vám je? Tam bažinu. Bažinu. Bažina se jmenuje. Je hospitalizovaný nebo co? Poslali mě sem z bažiny, že mám hledat bažinu. Dobře. Jestli můžete... To přivezli. Jo, asi na pohotovost, jestli bych mohl na Na pohotovost. internu. Na pohotovost. Pohotovost teďko není. Není už pohotovost. Jenom příjmový ambulance. Tak přijmou ambulanci. Já potřebuji nutně pomoc. Můžu tam jít? No nemůžete. S čím jdete? Bolí mě perníček. Jakoby, ne jako že perníček, já nevím, jak vám to mám říct. Prostě jsem spadl do bažiny. Ročník nebo rodné číslo? Rodný číslo, ročník jsem 90. Příjmení? Bartoš. Mohl byste dát pryč ten mobil? Jo, ale to já vás nenatáčím. Já tady mám na telefonu, když tak jakoby mám, aby mi to zvedla máma. Bartoš? Bartoš. Ročník narození? 19.6.90. Já bych potřeboval mluvit Jménem? Lukáš, potřebuji s doktorem mluvit. Takže interna poplatek budete platit? Ne, jako jo, ale teď ne. Dobře, Já to- tak můžete jít na interní ambulance. Takže na ambulanci, jo? Na Oni tam přijdou za mnou. Na pavilonce, já je tam zavolám. Pavilonce, to je dole, že? Někde dole. Na Cčko výtahem do nuly. Na Cčko do výtahem do nuly. Co je, idiote? Máš mluvit jako ženská, ty demente! Tak to budeš mluvit až tam, nadít jsem ti to říkal. Ty se jdeš nechat vyšetřit, jo? Že jsem celý zelený, ty idiote. Pavilonce? To je kde? Kde je ten výtah? Já to musím asi nahoru, že? Ty idioté. Dobře si udělal se mnou. Kam to říkala? Já nevím! Pavilonce! A jsem já v té nemocnici, nebo ty, troubo? Mamografie. To ne, to je vyšetření prs. Pavilon B? To je pavilon B. Na internu! Co to je? Na Cčko! No to jo. Ty vole, ten je hotovej, ty vole, on tam bude strašit, ještě tam někoho raní mrtvice. Přijde nějaká sestra nebo něco, rozespalá raní mrtvice. Co to meleš? Pavilon B? Ale ty máš být na Cčku. Musíš dolů do přízemí, aha. Co to mám jako říct, ty paní? Já nevím, oni tě odvezou dneska. Jestli jim tam bude říkat, že jsi zelený a že jsi nemocný, tak oni tě odvezou, to víš, ne? Píchnou do tebe hned injekci a řeknou, my vám dáme uvolnění, nebojte se, pane. Tak jo.
Tohle je hotovo, oni tě seberou tě dneska. Tak vy mi to odpustíte? Ne, tak běž. Odpustíte mi to? Ne, běž. Takže chceš, abych mě odvezl. To bude sranda, já ti nechám to, já tě tam tady dostanu. Já řeknu, že jsi plnič, že jsi to musel. Že tě navedli. Oni. Pavilon B. To je všechno pavilon B tady, do piče, tady žádný Cčko není. Celá nemocnice je pavilon B, on se jí ptal, 4 hodiny se jí vyptával, říkal ano a teď neví, který to je pavilon, tak viděli jste někdy většího dementa? Tady je všechno pavilon B. Druhý patro. Dole, jak jsi přišel. Dobrý, pane doktore. Prosím, pavilon C. No. No, pohotovost. Jo, dobře. Jo, díky, pane. Frajerům je to jedno, co tam je za doktory v tom Sokolově. Oni ho potkávají, že je zelenýho a on se s nima v klidu baví. Pavilon C. Prosím vás, pavilon C. To je v klidu, frajer. Dobrá. To je strašně. No, nemocnice je nejhorší. Ale jsou tady dobrý doktoři, ale vypadá to tady hrozně. Vypadá jak to. Tady rovnou, když chcípneš, tak už jdeš do tunelu. To je konec, poslední bílý světlo, hotovo. To je hotovo. Musí zpět. Jak zpět? Tady je cen. Ne? Přečti to, co tam bylo. Covid, ty debile. Očkování covid, laboratoř, ambulance, hojení ran. Šup na ambulanci, švihej. Teď to říkám, že jdu dobře. Vrať se, ty vole. Co to maleš, do piče? Jde špatně, aha. Ty pičo, tady budu chodit jak čurák. Vole, co tam mám říct těm doktorům, ty idiote? Já nevím. Tak já jim tam něco řeknu a jdu do piče tamtud. Chrán tě ruka, páně, jestli mě nepustí, tak se pak těž, vole, jo? Koukej na zem. Pičo. Dobrý, pane doktore. Pavilon C. Prosím. To je hned tady. Bažinu. Bažinu. Víte, kde je bažina? Nevíte. Jo, pavilon C. Tady? Na ambulance. Na pohotovost. Tady. To je to dobře. Já budu jako poplatek musím zaplatit. No. Co mám říct, ty idiote? Co mám říct? Já to vím. Já nevím. Řeknu, že mě bolí noha. To bude ono, no. A dáte mi už pokoj. Já bych řekl, že hledáš Šreka.
Nebudu to říkat, odvezou mě do blázince. Řekni to, prosím. A dáme ti pokoj. Řekni, že hledáš Šreka. Řekni, prosím vás pěkně, já jsem se chtěla jenom zeptat. A musíš dámským hlasem takhle. Prosím vás pěkně, já jsem se chtěla jenom zeptat. Není tady někde Šrek? Jo. Dobrý den. Kam mám jít? Tady já doleva. Jsi dobrý? Dobrý. Prosím vás, mladá paní, nevíte, kde je Šrek? Já jsem hledal Šreka. Co prosím? Jestli Šrek je tady někde, já ho hledám Šreka. Tady žádný Šrek není. OK. A proč jste jako chcete být hospitalizovaný nebo něco? Nebo co se děje? Bolí mě jenom noha. A která? Pravá. Tak se tady prosím posaďte. Jo. Vám paní doktorku. Jo, děkuju. Uchošťoury. Odeď, mám utíct. Uteč. Dobrý, paní doktorko. Ono už mě to nebolí moc. Už takový. Já si položím telefon. Koukejte, on už to fakt nebolí. No ale tak proč jste tady jako přišel do nemocnice? Já hledám pana Bažinu, ale on tady asi dneska není, že? Kdo? Bažina. Pan Bažina. Nebo Bažina jako tam, kde se chodí koupat? Ne, pan Bažina se jmenuje. Pan Bažina. Tak chviličku. Ne, v pohodě, já když tak přijdu zítra, já se musím umýt, protože já jsem tam spadl do té bažiny a já se musím umýt. No ne, já vás nemůžu pustit, pokud jste zaplatil poplatek. Já vás tady, paní doktorka vás musí vyšetřit. Jo, dobře. Jo? Jo. Tak nám opravdu musíte tady vydržet. Jo, dobře. Že já si kvůli vám sednout nepůjdu, že se vám tam někde něco stane. Jo, v pořádku. Dobrý večer. Idioty. Vole, tady jsou všude doktorky. Nehlídají tady doktorky všude. Vole, tady jsou všude. Tam tady. Už si dali tam. Nesmím moc, potichu. No. Uteč. Tak, tam jsou taky doktoři, oni mě tady všude drží, hlídají. Oni si myslí, že seš dyrno. Zavřou tě, už tě nepustí. Píchnou ti injekci ze zadu do ramene, já vím, jak to je, uspějí tě a už tě nepustí. No, to není normální, že v 11 hodin chodí obtěžovat blázen se zelenou parukou. Utíkej pryč. Uteč. Ja, vítaj pryč. Kam jsem šel? Nevím. Ale tady ta nemocnice je divná, kam mám jít zase teď? Dolů, utíkej do suterénu. Ale tady jsou kamery. Dolů. Však to jsem jdu zpátky, ty idiot. Tudy, doprava. Tam? Kde jsem tady, hej? Však tady to nejde.
Vole, zpátky tady ta chodba. Co Tady teď? jsem byl. Co teď? Já nevím, ty pičo, porete mi, jako vypadnu odsaď. Podez si ten výtah. Teď už jde? Ty idiota, kvůli tobě, ty taško debilní. A najdi tam napsanou cedulku, přízemí. Oficiální účet Prima zpráv je tady u vás. Pablo! Pablo! No? Tady jsou Prima zprávy, oficiální účet, pozdrav je. More, ty jsi fakt deme, ty jsi... Přísahám Bohu, Pablo, More, to přísahám. nejde, ten výtah nejde. Pablo! More, dížo. Ty jsi fakt dement. To je fakt idiot, ty pičo. Do prvního patra zase jdu, tam jsem byl teď. Do dvojky to nejde. První patro. Dárkování centrum Sokolov. Pičo, kde to jsem zase? Ty pičo, tak já nejsem. Dobré, prosím vás, kudy se dostaneme? Musíte tady, No. to hlavně, Ježiš. a do přízemí. Nula, jo? Do nuly, jo? Doufám, že mě nevedete na psychiatrii. Ne. Máre, už jdou po mně. Natáhla mě na psychiatrii, kámo. Jsem píči. Pablo! No? Tady je tiktokerský účet Prima CNN, 690 000 followerů. Pozdrav do televize. To není prdel, fakt, já přísahám, pozdrav, ahoj, dobrý den. Já už jsem tam byl, já už tam nechci. Hlavně nás nikam nedávejte, prosím vás. Teď debil. Opravdu. Přízemí, hele. Přízemí. A teď kam? První patro, takže 0. Asi ne? To je hrozný, tady ta nemocnice je bludiště, to je hrozný. Kami. Kam jsem jel? Do jedničky, že? Přízemí. No. Ty pičo, kde to jsem? 242 Oni 000 vyšli sledujících nudy. máme rozklikle, tak je Já na to vypol. seru, jsem venku, já už jdu do prdele, jsem venku už. Tak si hoď projdu pěšky a to seru. Mám to sice ranec, ale... Pošli mi to! Doktoři, ty čuráku! Doktoři mě honí! Doktoři, mě... Doktoři, jo! Doktoři, já blázinec! Já je blázinec, more! Přijďte pro mě, Sokolovský! Já, policajti. Profilovce peace sign by the way, tak to je hodně